doporučuji, příště napsal se na to dosadu podívat. Korn, odběra like. Odkiaľ vieš, že si z kráľovského rodu? Tak tu mám takto čiaru. A tu mám takto čiaru. To znamená, že som kráľovského kríža. Stvažiteľ, čau Kalus. Čau, ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Teplice. Čau, čau, čau. Ahoj, zdravíme všechny. A pořád má víc fanoušku než Andra. Pojďme, trošku ne, ano. Počkáte, za 8 hodin jste z Česka v Chorvatsku autem. Tak to je docela dobrý, ne? Če? Já myslím, že třeba kámo 4 dny tam jede. Že tam letí kámo dlouho. Nice, a mě něco říkáte. A na Schultz, a je to real. Je to real ona. O můj bože. Mě něco říkáte. Je to chat? Easy, kamarádičku, prostě jste píči chat, všichni co jste čili rádičku, tak prostě dolítali jste. Tak ano, stopate, nebudeš mi dělat do Šulcový. Dobrý, dej teda vědět, jestli to máš nebo ne, já bych to musel pracně schránit přes 20 000 osob. Dobré, no, já si myslím, že ježi, už to mám. Dobré, dobré. Tak kdybys něco potřeboval, tak zavolaj. Prostě dělá takový zvuk, píčo. No, ty už nevidíte, že se to kývá. Čau Martina. Všetko jde v poriadku tak, ako má. Všetko jde v poriadku tak, ako má. To čo mi robí OBS-ko? Co děláš? Jo! Přeným pohledu máš na podobě tady kone. To hodně štěstí. Tak čekaj. Pojď. Nikdy jsem nepoužil ovoce jako během sexu. Taky vadám kolik doma. Vy nemáte rádi ovoce? Ne. Jako, že jsi zdala mandarinku, jo? Če, jako, nakládá ze zadu, ty zloupíš tu mandarinku. Cože, nečum teda tu bundu, čet? Nečum teda tu... Forza Irl. Kde se mám držet? Tyhle, to mi to chcíplo. Natankovala? Baterka. To je říčka, ty vole, ty mi poser. Já mám, pač jedu. Kámo, však tenhle klip jsme viděli už tak před 13 dnama, ne? Keď si objednám víno, nikdy mi nemůže nič povedať. Lebo čo je víno? Víno je hrozno. Čo je hrozno? Ovocie. A čo je ovocie? Šalát. Haló? Ja som si proste na večeru objednal ovocný šalát. Nejhorší, co ti môže udelať, je vysmáť sa tvým botům. Což beru ako velice silnej emotional damage. Ty máš ban na Twitchi a koľko? Čo máš permu? Máš permu či čo? Za ty amatérky alebo čo? Áno, za amatérky máš. Ty si dala link čo? Amatérky do chatu? Na 3 dni. Ty si dala link do chatu? Áno. To prečo robíš? To je zakázané, ty... Ale Arašic skurvený má reportovú kape. Same shit, že mi nejde mikrofon, baby. A to skúšali. A chceš počuť, že mi nejde mikrofon? Počúvaj. Nejde mi mikrofon. Kámo. Sure thing, but seriously, bro, coming all the way out here, we gotta get paid. Just do the job. I'll get us paid down the road. Just do the job. I'll get us paid down the road. Cool. Ano, stimule. Dobrý.
Kamo, já mám zkoušky za pár dní a nevím, a neřekl mi ani, kde má světla, frajer. Neřekl mi, kde má, nic mi neřekl. Na všechno si musím přijet a takhle úplně ošmejím celý to auto, než začnou ty zkoušky. Já mám finální zkoušku. A nikdy jsem nechytla déšť, ještě naštěstí, lakily. Počkej, před... Co je déšť? Předpověď počasí Praha. A je to piči, kamarádi. A jo, déšť. A jsme v prdeli. A jsme v prdeli. Ok, dobrý, prosím, aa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 
Ne! Počku, co to je za hru? To byla na sestru, hodář B. Píčovina skurvená, dětská, vymrdaná, vole. Pro fucking, vole, 11. No! Představ si, že tě outplaynul prostě týpek z družiny. Točením volantu směrem. To je doslova ban. Zadní část vozidla. To jakože už vidím člověka, čo dostane šmik a spraví, že ukáž, kam je ten zadek? No, když děláš tohle, vole, s mikrofonem nebo s něčím prostě. Kam je ten zadek? Mám šmik? Mám šmik? Kam je ten zadek? Ukáž? Doleva? Doprava? Neviem, kam ide? Kurva, už je tam je strom, ešte 2 sekundy, ja som piči. Doprava? Nie! Aha, Krampus ide. Krampus, neboj sa. Idem zás prvý a teraz budem mať 3. Neboj sa nič. Cicina. 2! Giftujem 5. Krampusko, ideme do tretice? Jasné? Výborne. No poj. Cicina. A... Nula! Woo! To som presne chcel! Krampus, díky moc, bolo mi cťou, bratku. Díky za tvoje saby. Skurva, nespojbaný pot, ty kokot. Tam Vulkan je dobré, kokot. Jalovec. A vysoký jako já. Jeden longa, Joši. To je hubo! Dobrej, Máro! Jste píču, na chvíli, kurva! Nic, jo. Jo. Roll! Let's go, ty krávo, majitel videoher normálně. Do píči, já jsem takovej král, ty píčo, normálně. Všichni instantně klip. Pavle, jestli toto nebude ve vole, tak normálně ruším odběr, jo. Ale ne, že nemůžeš lízat mik, ale nemůžeš prostě dělat, že vole, to hulíš jak dyk, chápeš? Rozpačí to! Burrito! To, že píče, tam budeš vole, to je jedno. Ale ty jsi opře jumpoval, dělej skoč. Já jdu jumpovat. Počkej, dej pauzu. Otoč se. Jak otoč se? Takhle se otoč. A jumpuj to, ty vole! Jumpuj to, ty vole! Jako zvarta, ty vole! Viděli jste ho? Ten to jumpoval! 4 roky zpátky, tak jsem dostal na moje déjà vu, že prostě... Drž píče, retr seš nula. A já. A... Oh. Oh. Deja pod oknem. Drž. Píčně. Kurva, ty jsi to? Je tady čonkr z chatu, okej? Okay? Omluv se jeho mámě. Za co? Za to, že jsi rasista. Za to, že jsi takhle nechtěl. Deep Throat, super, jo, chápu, viděli jste to v pornu, je to hezký, líbí se vám to, možná je to příjemný, fajn, ale reálně většina z nás ženských máme dávicí reflex, jo, a musí se trénovat, aby tam nebyl. Když vezmete holku po tom, co jste právě byli na večeři a snědla 500-gramový steak a ještě jste to zajedli desertem. To dosáhne někdy, že tě holka nesežere. Vezmete její hlavu a narvete to péro. Když bude na večeři, tak se docela dá jeden salát. Do krku. Je dost velká šance, že vám tu večeři vrátí, ale ne takovým způsobem, jaký byste si představovali. Takže prosím vás, buďte na to trošku jako opatrný. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej. Tak.